Dobrovolní hasiči z okolních obcí se utkali o putovní pohár starosty Nemile. Soutěžilo se v populární disciplíně požárním útoku. V sobotu 18. srpna zažila obec Nemile invazi hasičů. Naštěstí nehořelo, ale konala se zde hasičská soutěž. Tak my pořádáme jako každoročně pohárovou soutěž o pohár starosty obce Nemile. Zatím teda tady máme přihlášených asi 7-8 družstev mužů a asi 4 družstva žen. Protože dneska je krajská soutěž, tak všichni jsou tam, většina, kteří semka jezdí, tak všichni jsou tam dneska. Na hladký průběh a regulérnost soutěže dohlíželo hned několik rozhodčích. Tím nejhlavnějším byl Hynek Kikrda. A při této soutěži je potřeba hodnotit jak hlavně přípravu základní samozřejmě, no a o tom, jestli to probíhá podle pravidel požárního sportu, tak jak prostě pravidla říkají, tak to musí být. Jestli to je obráceně, tak je to neplatný pokus. Po slavnostním nástupu se účastníci rozešli k přípravě na požární útok. Jako první na startu stanula Skalička. Ta také jako jediná postavila družstvo veteránů. To ve své kategorii nemělo žádnou konkurenci a tak vyhrálo. Já jsem velice spokojený s výsledkem tohoto družstva, protože jsem s nima poprvé a myslím si, že na první výkon je to dobrý. No, toto je jeden ze slabších výkonů. Můžete se podívat s kamerou na nějaké soutěže, velké ceny Holpaka, no a tam už jsou znát prostě ty družstva, které mají lepší výkony, daleko lepší výkony. Tam už je to do 20 vteřin, tady jste viděli, to je 32 nebo tak nějak, že, a tam už je to o hromadu lepší. Nejtěžší prakticky je tady ta nalívačka do té kádě, nabrání té vody, aby ta voda nekla do toho stroje, který to podává potom do předku, to potom jde samo. Požární útok, vlastně to je taková pravda hasičská naše. Tady vlastně náročně je všechno. Každý musí umět to svoje, že jo. Na startu nechyběla ani dívčí družstva. Ta se v posledních letech začínají na hasičských soutěžích objevovat stále častěji. Ambice na výhru jim rozhodně nechybí. Například ženy z Hrabové si byly vítězstvím naprosto jisté. Nakonec si ho také skutečně odvezly. Uvidíme, jak to půjde. Je silná konkurence? No, jsou tady holky z Leznice, z Kamene asi ještě. Tak uvidíme, jak to půjde. Odkud jste přijeli? Prosím? Z Leznice. Jak vypadá šance vašeho družstva? No, myslím tak 50/50 určitě. Jako každý závod, i tato každoroční hasičská soutěž má jednu zajímavost. To je nádherný broušený pohár, o který se družstva utkávají. Původně byl vyroben pro město Zábřeh, které v roce oslav 750. výročí vzniku soutěž pořádalo. Dnes pohár vlastní Nemile a je na to náležitě pyšná. Na vítěze máme nádherné putovní pohár, který teda jsme vlastně získali ještě dříve, kdy to byl to pohár o starosty města Zábřeha. A je tam taková kuriozita, že vlastně tyhle poháry byly vyrobeny jenom 2 v republice a jeden máme z nich my. Čeká ho teda vítěze putovní pohár plus pohár, no a dárkové balíček. Celou soutěž nakonec vyhráli favoriti z Ráječka. Jejich čas činil 15,73 sekund.